tady. Další díl pořadu Rande s Markétou Majerovou. Se Slávkem Bourou, s DJem Icemanem. Iceman! I dnes vás čekají neuvěřitelné věci, protože se budete pohybovat ve výškách. Vaše těla se spojí v jedno. Budete si vzájemně dávat svá srdce. Yeah. A ještě vás tady čeká spousta živé havěti. No já myslím, že to zvládne jenom naprostý blázen, kterému ještě ke všemu chybí put sebezáchovy, protože jen díky tomu může dobrovolně usednout do našeho křesla. I taková je Kateřina Benešová z Kutné Hory. Katko, ahoj. Ahoj, Katko, uvědomuješ si tu věc, že kdo přežil rande, už přežije skutečně všechno? No samozřejmě. Víš to, jo? Moc dobře to víš, dobře. Tak o Katce víme, že je jí 17 let, studuje elektrotechnickou průmyslovku, ráda lyžuje, plave, jezdí na kolečkových bruslích, dokonce i snowboard. Katka je ryba. Co to znamená? To znamená, že taková žena je senzibilní a dá na svoje pocity a tušení. Skutečně? Jo. Dobře, tak to je teda... Ovšem, muži, kteří dnes tady budou usilovat o Katku, se rekrutují z řad středního odborného učiliště služeb z Prahy 9, střední průmyslové školy z Kutné Hory a střední průmyslové školy stavební z Prahy 1. Ahoj! Kde jste? Tak kluci, pojďte sem, pojďte hrát s Katkou o Katku, no pojďte! No a samozřejmě vy moc dobře víte, že jedině pohybem v tuhle chvíli na své můžete upozornit. Takže kluci, ukažte se, DJ hraje a Katko, ty posuzuj. No prosím. Jo, už to mydlí. Vidíš, že jsem kluku rozvěděla. No. Hele, ten je pěkný, co? No, ten je. Hele, jak si myslíš, že by se měli pohybovat, aby se ti zavděčili? Trošku erotické pohyby? No, tohle normálně třeba, jo. No, tam moc ne. Počkej. Jej! Slyšela, to jsou opravdu krátce. Tak to je nějakej zloženej. Ten si podupkávali. Hele, to je. Hele. Taková erotika hraje. Ty je rajcovní, podívej se. Já. Ale ten je v klidku, podívej se. Ten je v pohodě. A podívej se na ty oči, všimla jsi. Jo. Jo. Oh, jo, ten náradu ze života. Ty pohodáš. Jo. Pěkný cvičky. To nejsou cvičky. Děláš gymnastiku. Ne, nedělám gymnastiku. Řekni něco o sobě. Jaký je Jirka? No. Kdyby jsi měl pomluvit? Suprovej prostě. Slyšel jsi to, Katko. Jirka je prostě suprovej. Máš otázku určitě. No, tak co třeba rád děláš? S tebou by dělal všechno. Opravdu. Strašně rád. Třeba lesby se mnou na Mount Everest. Klidně. A to stačí. Tak běž cvičit. Běž cvičit. Honza, jsem z Kolína, no, záliby, no, třeba sport, dělám atletiku, dál třeba počítače, elektronika, no, to mohlo stačit. To je super teda. Já ti děkuji, to pohádně stačí. Zkusíš nějaký zvíře? Tak ahoj Katko, já jsem Vojta. Co zvíře? Krávu umím. No tak zkus. Bů! No rád plavu, jezdím na kole. Plaveš radši v bazénu, v rybnice nebo v moři? No, v tom bazénu je to dobrý, že? No tak už běh! Už běh! Umíš nějaký zvíře? No, já jsem Vašek, to stačí, ne? Ano, to stačí. Jsem takový zvíře. Chtěl jsem ti, Katko, říct, že ti to moc sluší v té záři reflektorů. Jo, děkuji. A chtěl jsem se zeptat, jestli neobvěžuješ třeba být herečkou. Ne, to vůbec ne, to jako, to ne. No výborně, to bohatě stačí, Vašku, děkuji moc krát. Tak to asi David. Davide, prosím tě, umíš nějaký zvíře? Zvíře ti ukazovat radši nebudu. Mi řekni, nějaký sport děláš? Tak maximálně chodím do hospody, no to je jediný. To je sport, jo. No, tak do hospody moc často nechodím teda. Tak děkuju, Davide, no. A to tě stačilo, Katko, tohle, jo? Dobře. Ahoj, já jsem Vojta, záliby moc žádný nemám, nikam nechodím. Jsi furt doma? Nečtu. No, jsem doma. A co děláš doma? No, většinou se ukousávám nudou. A prostě to ležíš třeba u televize, u počítače? No, spíš u té televize. Ahoj, Katko. Já jsem Petr a chtěl bych ti říct, že máš fakt krásně romantický oči. Jo, děkuji. Hele, a ty jsi taky romantik? No, hroznej. Děláš nějaký sport? No, rekreačně. Co? Fotbal, basketbal, volejbal. Já taky hraju, třeba s bráchou hrajem fotbal, taky u babičky. No, tak ahoj, tyjo, já jsem Honza. Jezdíš k moři? No. S rodičema? No,
Do hospody chodíš? No, taky. Dobře. Stačí ti to? No, jako jo, jo. Ahoj, Katko, já jsem Michal, jsem z Kolína. Baví mě všechny sporty a poslouchám já dobrou muziku. Dobrou muziku, jakou muziku dobrou? Tak pop, většinou YouTube, IM, Call Effecty. Pěkný. No, stačí to, ne, Katko? Děkuju, děkuju, děkuju. Ahoj, Katko, já se jmenuji Jirka. Mám rád hlavně sport. Sport, jaký sport? Tak jako strašně rád lyžuju, hraju fotbal, tak rekreačně. Tak bychom mohli zalyžovat spolu. Tak super, no. A ještě jak musím něco zeptat? Víš, jak se smějou Korejci? No, to nesmí. Ke, ke, ke. Zkusil to humorem. Tak to je, to je 7 kluků bys měla mít vybráno. Zaslepen a přání Katky je procházka po takové zítce. K dispozici máš hůlku a zaslepenou masku a v tuhle chvíli já tě teďka navedu. Jak se cítíš v tuhle chvíli? Špatně. Proč? Protože fakt nerad jsem, když nic nevidím. Že jo, no. A přitom plnit ženská přání, to je jako, proč se obracíš ke mně zády? To je hra na slepo, víš? Tady, ano, to je na slepo, vysloveně. Takže před tebou je ta zítka, zkus si na ní vyšpunout. Tak, pojď. Tak. A teď se otoč dozadu. Tak, otoč se dozadu, tak. A vidí si, pojď. A Katka tě teďka reguluje. No, takhle mírně doprava furt, ještě takovou zatáčku. A pojď rychlej, ještě. Dávaj se. No, teďka to bude moc doprava. Pojď, běž. Přece se do tebe nebudu strkat. Teďka to je doleva. Katko, všimni si. A zase doprava. Už můžeš dolů. Skočit po levici, zkus skočit. Výborný. Dej mi hůlku, jdeš ke klukům, tady máš. Jsi pravá nebo levá? Ale rychlej. Vlastně optimální by, Katko, bylo, kdyby plnili tvá přání v poklusu, viď? No, jdou moc pomalu. Přidej. Se skoč po levici. Dobrý. Sumíš si masku, dej mi hůlku, zařeď se mezi kluky. A, jsi pravák? Ale podívej, Katko, vidíš to? Jdu opatrně. Vy nespadli. Ten má speciální systém. To rychlejc. Já myslím, že to stačí bohatě. Sumíš si masku. Pozor, před tebou je hůlka, vem si a pojď. Jen pojď. Je tam díra. Překroč tu díru. Šikovnej. Jo, šikovnej. A za tím hrbolem můžeš skočit. Tak pojď, skákej. Kam chceš? Dobrý, dej mi hůlku, si nejsi masku, děkuju. Tak, správně. No ale pojď. Ne, takhle pomalinku. A po levici se skoč. Dobré je, ale to byla rychlost, to se mi líbilo. Sunej si masku, půjč mi hůlku. Spadneš? No. Pojď trošičku rychlej, jestli si můžeš, jestli to dokážeš. Je tam překážka. Po levici, skoč dolů. No tak, čup, tak. Výborný. A máme tady posledního. Žlikajs. Macha, je tam mezera. No tam je džoura, no. Takový malej kruček. To se taky v životě stává, že občas ztratíš půdu pod nohama. No ty si vychutnáváš procházku. A teďka stůj a po levici skoč dolů. Výborný. Katko, ty jsi si se moc neradila, děkuju, hůlku můžeš odložit. Ha. Ale sama si viděla, kdo jak k tomu přistupuje, k tomuhle tomu problému. Sama rozhodni. Pět mužů. První kluk, prosím.
Tady věc je tam, že Katka vám, posaď sem, Katka vám vleze na ramena, pak přes vás nahodím kabátek, stanete se jedním tělem, jak už bylo řečeno. A tvým úkolem je, kluci, i vaším úkolem je přejít po schodek nahoru dolů a pak se zase sednout, aby si Katka sedla. Tak, Katko, bojíš se, viď? No to jo, můžeš se podržet. No můžeš. Tak, vydržte chviličku, ještě vydržte. Ještě nezbytný pláštík, abyste v skutku byli jedním tělem. Jo. No, a teď jenom přeběhnou tyto schůdky. Jak se krát. Jak je tam vzduch nahoře. No, tady je super, ale taková vejšíka. Že ti to sluší ten gabát? Fakt jo. Vypadáš jako velká holka. To jsou podpatky tohle, Stefaničko. Jo! Ale to mu dá co je. Posaď se na místo. Spadnu. Tak kluci, další. Se omlouvám. A Katka podle toho, jak krásný přenášíte po těchto skutcích, vybírá trojici do finále. A co pak je normálně, aby ti koukalo břicho? Pojď tady, pojď. A teďka modelingovým krokem vpřed. Katko, ty máš ale nohu. To je 44, že? Nevím, já tam dolů nevidím. No, to je tvůj problém. Tak, a teď jste úplně skoro nahoře. Co když spadneš? No to doufám, že ne, protože bych nenadobila rozpásla na zem. Výborně ale! Hele! Držíš mě? Pojď, vydržíš? Jo. Nevím. To se ještě tancuje a já uspadnu. Teďka nahoru. Nahoru. Ty to ryveš, synu, to je dobrý. Ale jak jsem mu kratl kolena. No, hlavně mě neudělá. Byla jsi nervózní. No jo, jí se klepá hrozně. Už je to dřina, co? No, jo. Ještě půjdeš, počkej. Vydrž kolku. Ještě model. Back a šup. Kuku. Nikdy nevidíš, chudá. Jsi vedle seš úplně. Tak, a teďka nahoru. No. Katko, kolik vážíš? Nahoru. No, málo. 66 kg. Kolik vážíš ty? 60. No. Hele, ale uznej, Katko, že teda kluci držou na tobě. Teda kluci jsou teda perfektní úplně. Prostě. Na to, že 60-kilový táhne 66-kilovou. Jak kluci se snaží zaujmout, jak mohou, je předně na finále. To je frajer tohle, to je frajer. Katko, to už je naposled. Není ti to nakonec líto, že už je to naposled? Ani ne, to je hrozný nervy teda. Ty si tam ale schováváš posled, že? Tak pojď. Stačí ještě mávat, co? Dobrej. No stačí, dobrý. No. Hele, podívej se, tanček na diskotéce, hlavně na skouzi. Ten jde rychle, ale ten je fakt super. Jo, to je ale pěkné. To je opravdu moc pěkné. Dobrý. Posaď se. Ty jsou neskutečný, posaď se, Katko. 1, 2, 3, 4, 5, ale 3 musí do finále. Máš? Skutečně? Když si může co nejvíce provokovat, tak si vezmu na sebe za A minisukni, za B strečové kalhoty, za C velký výstřih. Tak co myslíš? Céčko. C taky. C. Velký výstřih by si vzala. Všichni krok dopředu. Druhá otázka. Když si může co nejvíce znejistit, tak mu řeknu za A, že se mi líbí jeho oči, za B, že ho chci, za C, že bych si s ním chtěla povečeřet. Kdyby vás chtěla co nejvíc znejistit, co by udělala? Bčko. B. Ať nejsem jiný, ať nejsem stejný A. A. Správně. Muži úplně šílí, když jim. Za A něco šeptám. Za B hladím celé tělo. Za C češu vlasy. Když šílí? Bčko. C. Vlasy. B je správně. Hladí celé tělo, muži šílí.
Nejoriginálnějším způsobem se mi dvořil muž, který za A si se mnou psal přes internet, za B kvůli mě vykoupil celé květinářství, za C si klekl a recitoval básně. Céčko. C. Taky. Za A. Psal přes internet, no to byla originalitka. Pátá otázka. Kde nosím nejraději prsten? Za A na ruce, a to na palci, za B na noze, za C na řetízku na krku. Tak schválně jste si během hry Bčko. Uvědomili, kde má prsteny. B. B. B je správně. Na noze. Na jaké místo bys mě chtěl pozvat na rande? Za A do hospody, za B na diskotéku, za C do lesa. Cčko. C. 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 Do lesa. Tak, protože dva muži jsou na posledním, na finálovém schůdku, co byste tak v lese, ještě před prvním polibkem samozřejmě, co byste chtěli ukázat, nebo co byste chtěli udělat, nebo jakou atmosféru byste chtěli vytvořit? No, já bych asi nazbíral borůvky a zmaloval jí celou pusu. Co ty? To já bych na to šel daleko romantičtěji, že zapál bych bohníček a zkusil něco zarecitovat nebo zaspívat. Hezky. Která odpověď se ti nejvíc líbila? Ten bohníček, ten byl super. To znamená? Ta druhá. Výborně, je jasno. Zavři si oči. Já tě takhle chytím, neboj se, neboj se. Katko, neboj se. Ještě jeden, druhý a poslední. Šup a už jsi na zemi. Ty ale už víš, kdo tam je, viď? Že jo? A že jsi ho přála. To je Jirka! Počkej, Katko, pojď sem. Tady máš ještě poslední šanci. Protože na Katčině rozhodnutí teď je, jestli strávíte spolu večeři ve dvou, anebo jestli bude Katka zvědavka zvědavá a bude chtít vědět, jestli tam je pro vás nějaký dárek nebo není. Co večeře? Mě by se líbila ta krabice, jak chceš. Ne, já půjdu na večeři. Večeře! Večeře! Jirka, Katka jdou na večeři, i když Jirka dělá všechno možný, aby byl cool, ale stejně večeře, to se nedá nic dělat. To se nedá. Za chvíli usedne do křesla muž a bude se vybírat z žen a tam dojde teda na velké věci, u toho byste měli být. Tak už hajdy, šupity. Hajdy, Janku. Štický z Kutné Hory. Stando, ahoj, nazdar, ahoj. Tak, Standa studuje elektrotechnickou průmyslovku, máš rád muziku, hraješ v několika skupinách, hraješ dokonce... Na saxofon. Na saxofon. Taky když zrovna nehraješ, tak máš rád počítače a máš rád holky, hlavně ty, který zajímavě mluví. A je to lev. Lev. Je to lev. Když je Standa lev, co to znamená? Že se na něj kamarádi můžou 100% spolehnout a že proto, aby pomohl, je schopen dokonce podstoupit poměrně vysoké riziko. Takovej se šprej. Jsi nevěděl, Stando, vej. No, to se tobě možná ještě probudí. Stando má hezký úsměv. Já myslím, že DJ jsme to může rozvařit. A děvčata, pojďte sem. Vy, která chcete hrát se Stando a o Standu. No pojďte. Pojďte se ukázat v pohybu, v rytmu, na sebe upozornit. DJ jsme na hraje a jdeme do toho další. Tak jdeme do toho. To pálky rozvonili, vy? A jdem! Dobrý. Jo. Koukáníčkovi. 10 dívek vybraných do příštího kola máš? Mám.
jmenuji se Marcela, jsem z Bezna a ráda hraju volejbal. To je v tobě. To je ve mně. Máš ještě nějaký jiný koníčky? Ale tak kamarády a tak různě. Co tak různě, co třeba ještě? Třeba ráda piju pivo občas. Desítku, dvanáctku? Desítka mi stačí. Jsi hodně stydlivá? Ano. Co nesnášíš na světě? Lež. Samotnou, jenom tak? Tak. A nevěru. A nevěru, to dala později. Stačí ti to? Stačí. Děkuju. Jsem Renáta Zavěčková Brodu. Ahoj. Ráda tančuju, mám ráda hudbu, zábavu, ráda spím, ráda jim. Jakou hudbu máš nejradši? Všechno možný. Všechno možný, takže disco. Všechno. Taky. Ahoj, jmenuji se Petra Přeja, jsem z Bedřichova a ráda sportuju. Rozvíň to trošičku, Petro, to je, rozumíš, sportuju. To je příliš obecný pojem. Jak sportuješ, co sportuješ? No, tak hraju tenis a jezdím na kole. Jezdíš na skateu? No. Nikdy jsi na něm nestála? Ne. Co bychom tě na něj postavili? Tak spadne, no. No. A co po škole, co bys chtěla dělat? Nevím. Až dostuduješ. Máš otázku na Petru ještě? Petro, děkuju. Ahoj, Stando, já se jmenuji Zuzana, jsem z Kutné Hory, ráda sportuju, jezdím na kole. Co takhle lyžování? No, ráda lyžuju. Tady nebo někde, v zahraničí? Tady do Krkonoš většinou jezdím. Lyžuješ dobře? No, už nevím. Když jsem mohli, když tak si někam zajet na lyžování. Mohli, no. Dobrý, no. Děkuju, Zuzko. Ahoj, jmenuji se Marika, jsem z Peček, ráda chodím na diskotéky, mám ráda zábavu, no já nevím. Ráda sportuju, volejbal. Co tvoje plány do budoucna? No, ještě nevím. No. Ještě mám čas. Ještě jsi si nenaplánovala. Dobře. Stačí. Mariko, děkuju. Ahoj, Stando, já jsem Soňa. No, tak co mám říct? Mám ráda společnost. Ráda se bavím. No. Jakou společnost? No, lidi, kamarády prostě. Kamarády svoje nebo třeba Sandy? Já si ráda seznamuju s lidmi. No. To je Standa. No, klidně. Standa, máš jasno, ne? Zajímavý téma. Díky moc. Ahoj, Stando, já se jmenuji Martina. Přijela jsem od Kolína a hrozně ráda jezdím na dovolenou k moři. No a jinak ráda sportuju a ráda chodím na diskotéky. Kam k moři? No, třeba do Itálie nebo do Chorvatska. Dobře, děkuji moc. Stando, já jsem Blanka, protože strašně ráda jim, tak jsem se chtěla zeptat, jestli umíš vařit. No, tak něco zvládnu, něco a lehčího. Jako, a co ti chutná tak? Tak špagety. Co takhle číná s rolkama? Tak je nejšpatný. Tak jo. Stando, stačí ti to takhle, jo? Ahoj, Stando, já jsem Lucka. Ahoj. Jsem z Českých Budějovic, ráda zpívám, tancuju a hraju. A nemám ráda hloupé a zlé lidi. A mám ráda dobrý lidi. Dokážeš tady zaspívat kousíček, ale kousíček písně a kapela? No, možná, že jo. Zkus. Jsem ale po nemoci, tak. No, my tady všichni. Mít rád bližního svého, co na tom je tak zlého. No, to je ale krásný. To je opravdu krásný. Děkuji. Moc děkuji. Ahoj, já jsem Anča, přijela jsem z Dolán. No a nesnáším teda neupřímnost a miluji nade vše zvířata a děti. Která zvířata? No, veškerá skoro. Pavouky? Pavouky ty už míň, no. Jinak všechno. Nejvíc psy, kočky, králiky, takový. Vzala bys si nějakého třeba z útulku? No, jako klidně, kdyby to naši dovolili. Takže máš kladný vztah k zvířatům? No, určitě. To se teprve Stando ukáže a uvidí. Protože jestli Anča postoupí do dalšího kola, určitě bude mít chuť si zahrát tu naší společenskou hru. No a já myslím, že všech desatero dívek tady prohovořilo. Mimochodem, Stando, určitě aspoň 7 dívek na tebe udělalo dojem, víš, že jo? Dneska si myslím, že holky tady prokážou, že jsou lepší než kde který skejťák, protože jejich úkolem bude projet se na tomto skejtu, ovšem v leže, podjet tyč, kterou vám sem dáme a všechno toto zvládnout. A víš, Slávku, ty vždycky si to zkoušíš a teď bych chtěla já. Ty? Kde bude ta tyč? Asi takhle?
No takhle no, teď ty, já bych chtěla. Ty neprojedeš přeci, ty myslíš, že nebude vadit baťoch? No baťoch. Baťoch a v baťohu svačina. No to nemůžeš takhle, to nemůžeš, já tě tam nepustím. Tak dobře, no tak já to teda nepodjedu. Tak sem instalujeme tady tu tyčku plochobříšky, a holky si to projedou sami. Plochobříšky, tak, ano. Plochobříšky. Tak pojď, holky, pojďte si lehnout první. První, no, šup. No pojď, ty seš tady nejblíž, pojď. Yeah, tohle budeš, podívej se. Lehni si na záda. Ne, takhle ne. To je ale roztomilé. Upadla vám z toho žížalka. A nezapomeň, že to teď natřeš všem skejťákům, protože jsi holka šikovná. Já myslím, kluci, že to stačilo. Stačí. Počkej, musíš se naorientovat. Počkej, já ti proč tady jdeš takhle přímo hadovi proti? Musím vám říct, že tady se ukáže standom ducha přítomnost jednotlivých dívek. Posaď sem. Pozoruješ, jo? Tak. Já musím říct, že tato dívka si skutečně prosadila své. Tak, do třetí jsem. Další statečná žena. No holky, nehlaste se všechny, pojď. Stejně ti musíte projít všechny. Slávko, oni se prostě nenaučili držet nahoře. Kluci, pojďte to malinko zamíst, jenom takhle, no. Já bych tebou jedu, zatím je to dobrý. Jedu. Jo. No a máš to za sebou. Děvče. Hele, ani nemukla, musím říct, že ani nemukla. Tak Sando, sám to vidíš teďka v tuhle chvíli. No to skejťáci neumí. A jedem. To je furt samý skoky. U rampa, pozor, ať nepřišlápneš hádě. Už chápeš to pořekadlo, kdo přežije rande, přežije všechno? To je zvláštní, takový velký hadě a holkám nevadí. Vydrž chviličku. No, ne, aby to bylo, víš co, tak. Počkej, stůj! Slavko, netrapí. Co říkáš? Dobrá! Odvážná. Jsi poslední, viď? Tak zbojíš se víc žíže nebo těch hadů? Hadů. Tak pojď si lehnout. Dobrý, zelení si, udělej si pohodlí. Hele, zavři oči. Lehni si a zavři oči. Lehni si, udělej si pohodlí, tak. Tak a jedem. Prostě si tu jízdu užij. Co říkáš? Holka, ani nemluvěj. Ty se divíš. Já se nedivím, už tím nevrť. Jeď, já ti doporučuju, jeď. No. Nebyl to snadný úkol, co holky? Nebyl to snadný. Ale ještě byli stateční. Co tep dech? Žije? Jo. Nebyla z vás ještě některá třeba, co? Ne, všechny byly, všechny to mají za sebou teď v této chvíli.
Teda Stando, mimořádná statečnost to byla. 5 dívek postupuje do příštího kola, nebudeš to mít jednoduchý, hoku. Stando, teďka tě čekám. Taková spolupráce s holkama prostě. Na tvé míře záleží na tom, jestli dívky tvé srdce chytí či nikoli. Rozumíš, jo? To znamená, tady máš 10 srdcí se sucháčem a ty budeš házet, až bys prohodil tento kruh nad náma. No a dívky dostanou naše speciální šaty. Tebe jsme už oblíkli. Ukaž, povstaň. Taky se sucháčem. Vidíš to? Ten sucháč je vepředu, koukám, vzadu není. No tak buď prsíčkama, nebo sukničkou, nebo rukama, jo, to je jasný, prostě musí chytit alespoň 3 srdce, ne, 3, ty budeš házet, 3 holky musí, já, holkám každá musí chytit 3 srdce, no tak já jsem se do toho zamotal, to je neuvěřitelný. Je ti to jasný? Je mi to jasný. No tak, co tady stojíš? No tak vidíš, no. Standa, co jste tomu řekli, Standa. Standa, připraven? Ano. Ty taky? No, vstavím. Tak já s vervou do toho. Je, no Stando, musíš se trefit. Co je akceschopná dívka? Hop! Dobrá je! Házej, Sando, rychle! Jaj, no, skoro. No, netrefila si, dobře. Nevadí. Převeď si šaty v tuhle chvíli. Já si mu ty srdce. Sando už má 3 srdce v ruce a zkus to. A pořádně se tref. Jo. Pěkný, drží, drží, srdce v gatích sice, ale drží. Jo, dobrý. Výborně. To je hambatý sedíčko. A vedle, to je škoda, ale dobrý to bylo. Hele, podívej se, ty jsi Alčino rodá žena, podívej se. Ale... Ještě, pojď se, Hele, a jaký to sluší mimochodem. Trháme srdce a navíc přemlíkáme šat. Další dívka, připravená. Házej, Stando, házej, ať to lítá. Hop. Hezky, přidej, Honzo, já Stando teda jsem chtěl říct. Přidej, rychlejc, tady letí další. Stando, ještě přidej. Hele. No tak já myslím teda s jedním srdcem, podívej se, to není nic moc. Ještě hoď ty dva, no. Kam to hážeš, chlape? Hele, jo, tak alespoň dvě srdíčka. Z 10, 2 srdíčka. Sando, seber si srdcem a dojde k převlékání šatu. Tak, Sando, už jsi připraven, máš všichni srdce. Jdeme do toho. Jdeme na to. Tak. Chytej. Ještě další. Hezký. Sando, rychle, ve větší frekvenci přidej. Stůj prožeň faldy. Tak, hele, tamhle letí další, podívej se. Přidej, Sando, a tu vedle, nemusíš. Představ si, že chytáš hroudy zlata. Sando, poslední srdce, dobré. Ale velmi úspěšná. Raz načíš, že 5. Z 10 5 srdíček, takže další dívka. A Marka, to tuším, že poslední, je to tak? Ano. Zkus to chytat zase jiným způsobem, co? Tak. To dokážeš. Sando, vesmi, jedem. Tak pozbuďte tuhle dívku, která je tady poslední. A pak půjdeme do finále. No, ještě. No. Zkus víc břichem. No, výborně, šikovná. Sando, přidej. No, jo. Hezky tady sbírá. Dobrá, kolik jich máš? 4 srdíčka. Sando, když se podíváš na tu 5000 dívek. Tak to bude pěkně těžký. Těžký to je, no a podívej, a jedna se dokonce před tebou zvléká. Vidíš to? Ze svého šatstva. Posaď se. Která z dívek půjde do finále? Máš jasno? Mám. Ahoj, ty ještě tady, finále. Zopakujme si vaše jména. Martina. Marcela. Renata. No, tak to Stando, na tobě. Pusť se do první otázky. Otázka první. Kdybych měl své dívce předvést, jak jsem silný, tak bych za A se pokusil udělat to, co bych chtěla, za B zvedl v posilovně tu nejtěžší činku, a za C vzal dívku do náruče a vyběhl s ní do 11. patra. Tak co myslíš? Tak za A. C. A je správně. Do 11. patra by neběhal. Udělal by, co bych chtěla. Další otázka. Kdybych měl své dívce předvést, jak mám dobré srdce, tak bych za A si vzal psa z útulku, za B věnoval své kapesné žebrákovi a za C
napovídal kamarádovi při maturitě? Tak za A. Za B. Za A. B je správně. Jo, jo, věnoval bych kapesné žebrákovým. A další? Kdybych měl své dívce předvést, jak jsem vtipný, tak bych za A. Vyvedl kamarádovi nejapný žert, za B. Hodinku vyprávěl vtipy a za C. Jí vzal do kina na horor. Iha. Tak za A. Za A. Za B. Za C. Za C. Humor by předváděl v kině hororem. A čtvrtá otázka? Kdybych měl své dívce předvést, jaký jsem milovník, tak bych za A. Svedl její kamarádku, aby jí o tom vyprávěla. Za B. Pustil vášnivou hudbu. A za C. Jí dlouze políbil. Za C. Za B. Za B. Za C. Líbal by líbal. A to dlouze. Co pátá otázka? Kdybych měl své dívce předvést, jaký jsem gentleman, tak bych. Za A. Jí políbil ruku. Za B. Jí neustále s něčím pomáhal. A za C. Jí půjčil svetr, když by jí byla zima. Za B. Za A. Za A. Za C. Počel by svetr, holky. No a poslední otázka. Kdybych měl své dívce předvést nějaké kouzlo, tak bych za A. Předvedl trik s kartami. Za B. Rychle zmizel. A za C. Dvěma prsty navzvedl stůl. Tak za A. Za A. Za B. Za B. Rychle by zmizel. To nám ovšem neřeší situaci. Teď to byla poslední otázka a dvě dívky jsou na stejném stupínku. Já si jenom zopakuju otázka, kdybych měl své dívce předvést nějaké kouzlo. Jaké kouzlo byste chtěli, aby vám Standa předvedl? Aby to na vás opravdu zapůsobilo. No, nějaký moc hezký, romantický. Aby se mi strašně líbilo teda. Co ty? Taky romantika. To stačí kouzlo? Čáry, báry, les? No. Stačilo by? No, Stando, dvě odpovědi na otázku jsi slyšel. Dva hlasy. Který je ti sympatický? První. První, jasno. Dobře, tak Stando. Zavři oči nebo si zakryj rukou a pojď opatrně se mnou dolů po těch schůdkách. Jsou ouské. Tak. Ještě kousek. Ještě. Ještě. Tak a ještě jeden a seš na zemi. Stando, v tuhle chvíli se otoč a zády. Za lopatkama máš dívku. Víš kterou? Ne. Absolutně ne vůbec. Tak se otoč, to je Martina. Ahoj. Ahoj. Počkej. Mě samozřejmě zajímá, Stando, jestli budeš chtít pozvat Martinu dnes večer na romantickou večeři, anebo jestli budeš zvědavý a budeš chtít vidět, jestli v této truhle pro vás nějaké překvápko je, nebo jestli tam není zohla nic. No tak já nemám rád překvapení, takže bych zkusil tu večeři. Martina bere? Beru. Standa, Martina. No a je to pořádný rande. Proč by si vybíral, proč by si kupoval zajíce v pytli, když má prostě večeři a Martinu? Já myslím, že možná s Martinou to bude to největší překvápko. Ono už je konec, vy? Konec? A no. Co znamená, když je teďka v tuhle chvíli konec? To znamená, že nás čeká co? Příště nový začátek. No samozřejmě, 150. díl, který by si z vás nikdo neměl nechat ujít. Máme vás rádi, ahoj. Naschle.